Nemocnice České Budějovice hledá pro klinickou hematologii a transfuzní oddělení nové lékařky a lékaře. Jsme moderní nemocnice v krásném kraji a atraktivním městě pro život. Díky internímu kmeni v krajské nemocnici se setkáte s širokým spektrem pacientů a dostane se vám tak kvalitního vzdělání v oboru vnitřní lékařství. U nás budete v kontaktu s tou nejmodernější medicínou. Interní kmen zajišťujeme v rámci nemocnice. Pro mě jako lékařku je důležité propojení klinické a laboratorní práce, možnost publikačních aktivit i zapojení se do studií. Lékařkám a lékařům dáváme možnost zapojit se do pohotovostních služeb. Nabízíme také ubytování za výhodných podmínek či práci na zkrácený úvazek. Rádi bychom v našem týmu přivítali nové kolegy se zájmem o obor hematologie a transfuzní lékařství. Zároveň bychom vám rádi nabídli možnost získání komplexního internistického vzdělání v největší nemocnici v Jihočeském kraji. Jsme vaše nemocnice. Víc než nemocnice.